Vzpomínám se na období, kdy jsem jako houslista a žák pana učitela Petru, tak v době, kdy Petr zrovna musel jet hrát někam na nějakou akci, tak za sebe nechal suplovat svého tatínka. Jednu jedinou hodinu mě suploval. A musím vám říct, že to nebyla obyčejná hodina, ale byla to jedna z nejkrásnějších hodin, kterou jsem jako houslista a jako žák v té době zažil. Jinak Petr Petrů je pro mě jako druhý otec. A nesmírně si ho vážím. Můžu říct, že to je moje podpora a opora do dneška. Petře, děkuji ti za to.